Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 22. dílu ze série Styx Master of Shadows. Naposled jsme odpustili úkryt, který nám napadli. Jdeme najít Querbera. Každopádně máme tu relikvii a aktuálně jsme ve stokách a máme i ve skrýši. No. Jenže ve skrýši jsme ji nenašli, ani v misích se nám nezobrazilo najít, jakoby, že bych měl sebrat tu relikvii, takže budem věřit tomu, že tam nebyla a jdem teda někam jinam. Obrázkárna, tam má být Querberus, takže tam máme jít. A tím to tady vypadá, že to bude krátký. Možná. 38 metrů, no zase tak krátký to nebude, pár pašáků tu je. Zase vracíme, ty vado. Tady to jsou kola, v kterých už jsme byli. Tyjo, proč ho to dalo do prostředka místnosti? Ne. To si děláte srandu. Takhle to být nemůže. Tato začíná hezky. Takže tamhle toho zmetka nemůžu sejmout, protože tam jsou jiný, blablabla. Tady bych možná věřil spíš tomu, že by byla ta relikvie. Ale... nejspíš ne. Tak jdeme sem a jdeme sem. A jdem teda nahoru, no. Kam ty jdeš? Kurňa, tady jich je. Majs. On se nechyt. On se tam nechytne. Tady to je série plná umírání. Kam mám jít teda? Tam je nahoře Makaj. OK. Takže tudy. Až na ty broučky asi jo. On to nevyskočí. Tak broučku, padej. Obešel jsem ho. Sakra, těch brouků tu je. Nemůžu tady nějak nahoru. Můžu, tak by to možná šlo. Tohle ten bílej je problém, ale tady to půjde nahoru. Tebe píchnu, pojď. Ještě kousek pojď a dostaneš jí. Nebo taky ne. Dobře. A tamhle nahoru můžu jít, co? Se na to podívejme. Konečně postup, který se mi líbí. Tak. Mechanismus. Ale já tady mám taky mechanismus. Doufám, že tady nikdo není. Ne. To je skvělý. Dělej. Dělej. Dobrý. Takže tady nikdo není, jo? Proč jsem musel jít sem?
Proč jsem musel jít sem do téhle místnosti, sakra? Že tady nic není? On tady měl být a prostě tu není? On mi kecal tam ten čmej, takže jdu zpátky ho zabít. Activated the trap. Go get it. Well, what's left of it? It could have been dangerous. A little bit more and it might have reached the viaduct. But it wasn't so clever in the end, was it? Well done. The biter's been bit. Oh, the biting's just begun, my friend. Right. This viaduct. It's worth a look. Takže jdeme na viadukt a ten je. Tohle byla chyba. Já jsem chtěl vypít lahvičku. Já jsem se splet čudlíka umíjal. On udělal blbej pohyb. Dobře. 40 metrů. Tak jo. Tady to nepřeskočím asi, ale tady taky ne. Je, ty vole, tady už jsou lidi. Brouk! Pojď mi, pojď mi. Zdár. Pojď mi sem taky. Pojď až ke mně. Nejdeš? To je dobře. Jdeme rovnou na viadukt. Mám? Chceš? A jestli nemáš, tak já ti nedám, ale... Jo, tamhle by to šlo vylíst. Ne. Nikdo tu není. Jsem v půlce, nemůžete mě vidět. Když vylezu, tak mě... Dobře, jdu pryč. Nebudu to riskovat, prostě jdu pryč. Nic si neviděl. Tady by to chtělo vzít nějakou vrchní cestou. Tady žádná děura není. Sakra. Nemůžu se tady zdržovat, koukám. Ale moment. Tak. Zkoušíme, jestli to půjde. Nechoďte mi sem oba. Sakra, on mi to rozsvítil. Nebudeš mi to rozsvícet. Nepí to, doprčic. Lahvička kyseliny. Tak. Musím si dát něco, abych to neplejtval zbytečně. Pojď zpátky, pojď to znova rozsvítit, ono ti to zhaslo. Udělal jsi to blbě, pojď to udělat znova a líp. A až tady budeš... Jo, ty sem nepůjdeš. Dobře, pánové. Co ty, půjdeš sem? Kdyby jo, tak by se mi to líbilo. Tamhle je děura. Pojď ještě tuhle rozsvítit. Tak, to víš, že jo. Pojď, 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 pojď. Sebrán vrhací nůž, no to je paráda.
Tak. Nic tu není. Pojď to rozsvítit taky. Pojď to rozsvítit, ti říkám. To by to je jedno. Ten má rutinu, že chodí dokola. Co tady nahoru? Nejde tady vyskočit? Nejde. Tak, co já když to jenom tady takhle obejdu? Snad se neotočí tamhle ten za mnou. A sakra. Dělej. Dobre, jdi. Tak ne, takhle ne. Je tam víc problémů, než by se mohlo zdát. Dobře. Tamhle ten bude problém. Owain's not around. I should be able to find some valuable items in his workshop. Might be worth a look. Je dílna, takže já mám jít do dílny, jo. He was amongst the first volunteers in Arkadash. I've heard of him. Looks shit. Do prčic. Oni tu jsou poblíž. Dobře. Tak potichoučku a já půjdu do té dílny teda. Takže máme vedlejší úkol, prohledej dílnu, no dobře. Ne, ten to chodí rozsvícet zase. Najednou, předtím ti to nevadilo. A teď šel dozadu, no to si děláš srandu. Ty dostaneš, já tě píchnu tady. Až půjdeš sem, tak tě prostě píchnu. Ne, neříkej, že půjde v obráceně. Nepůjde. Dobrý, já si tady zase vyřeším mindráky z minulýho dílu, víš? Ty půjdeš. Ticho. Dáme ten má jantar, ten si vezmu. Neviděl jsi mě, proč? No jasně. Co jsem udělal za blbej zvuk? Co jsem udělal špatně? Nic. Klidu, pánové. Já tebe nebudu teď kompletovat. Ty vero, já se... Jo, nesejmu, co? Ani nevokradu. Tady židle by to má. Čekej. Tak. Bohužel přijdu o ten jantár. Vraťte se k práci. Ty já musím zabít i tyhle ty parchanty. Víš co, já tě nemusím zabíjet, já tě chci jenom okrást. Ale ono to nejde. No nic. Tak nic. Kam vede tamhle to? Já potřebuji jít nahoru. Ten si tady chrápe, jo. To může jenom obejít, co? Dobře, tak ty tady nemáš co chrápat.
Tak. Víš co? Tady půjdeš chrápat. Ej, tady si buď, hlavně nepadej dolů. Tak. Už to vidím. Ty vado, ale... Skočíš tam? Jak? No, konečně. Tak, jdeme prohledat tu dílnu. Ježišmarja, on tady je troll. To je blbý. Ale spí, to by šlo. Jo, to je celý. Úkol dokončen, hra uložíme. Co kdybych tu dílnu prohledal? Tak to je všechno. A teď která viaduktu? No ty vado, to jsem tady vůbec nemusel. Takhle blbnout, ale upřímně. To jsem teda fakt jenom mohl tudy a to je celý. No ne, že by to bylo... Ne, že by mi to úplně vadilo, jo. Au. Tak, jdeme zase sem. Tohle šmejda bych nejradši okrat a zabil, ale... Civilní oběti. Když musíš, tak musíš. Tohle je špatný. Jsme sériový vrah. Dobře, achievement ale k ničemu. Dobře, tak já tě sejmu znova. Ať ten achievement má svý opodstatní. Ticho buď. Nikdo tu není. Nic to nebylo, jasně, je to v pohodě. Ne, že tady začneš makat místo něj. Jinak půjdeš. Pojď za ním. Jo, určitě jsi se splet. Tak, teď potřebuju. Doprčic. Nechoďte sem. Tolik vás nepíchnu najednou. Končete, táhněte zpátky. Tak. Ale máte lahvičky hezký. Jo, jenom se ti to zdálo. Tak. Já jsem tě chtěl okrást, ale víš? Já ti chtěl čmajznout tu lahvičku a ne to uhasit. Jenom se to blbě... Jenom se to blbě složilo. Vrať se. Tak. Nic. Kurník šopá. Já mu chci tak vykrást kapcu. Ne.
tamhle ty si mě nesmí všimnout. Naprčit, stáhněte! Máte aspoň něco hezkýho u sebe? Ne, nemáte nic, tak vypadněte. No, není. Všem se vám to zdálo určitě. Já stejně potřebuji, ať vyjdete do pryč, protože já potřebuju... Ono se to tak... Nedaří! Já jsem čekal, že ta hra se bude hrát líp. Mně se to hraje špatně, očividně. Dobrý, kašlu na vás, jdu pryč. Nesmíte tam být, nesmíte tam přijít, jděte do háje. A mizím. A je to. Konečně pryč. Jsme se posunuli. Styx, you're next on the list. I'll find Querberus's lab before you do. Tak uvidíme, jestli se to podaří. Dolů k pašerákům. No, to se uvidí. Jo, pojď se podívat. Skončíš tady v pěkném koutku. Dělej, pojď sem. Pojď sem. Pojď to prošetřit. Srabbe. Prej ne, ale čumí sem furt. Jdeš dělat machry, co? Nazdar. Tak, uklidíme tělo. A za... Doufám, že tam nebudeš smrdět. Tak, tady budeš chrápat. Jdeme k pašerákům. Někam dolů. Já bych proskočil tady dolů přímo. Seskočit dolů a ještě jít rovnou níž. Ne, ne, ne. Nikdo tu není, nic si neviděl. Táhni. Já to zkusím vzít tudy. Tak a jsem taky dole. Jsem na tom patře, co chci bejt. Bacha na brouky. Oh, to jde docela rychle. Kudličku beru. No, jsem u pašeráku. I wonder if one day the old fool will find what he's looking for. Apparently, he restarts the same experiment every day. So what? It's good for business. He'll eventually improve his distillation formula. But do you realize? Years doing the same thing every day. It's and us, well, isn't it what we do? Repeat the same thing every day. Stand guard between four walls, except us, well, we're aware of it. Shit! To byl hlavní úkol, jo. Querberus je někde tady, jsem blízko. A proč mám jít zase někam nahoru? Hey, Bodwin. You're the one who feeds Querberus. I'll trade you a month of fatigue duty against 1 week of guarding the old man. You're joking. I've never eaten so well since I've been looking after him. Don't be a rat. 1 month of fatigue duty against 1 week, and we share his ration between us. Go die, you piece of shit. Well, well. I
better discreetly follow this Bodwin. Buď opatrný, Bodwin si tě nesmí všimnout. No to je super. Problém je, že já potřebuju nebejt viděn. Jo, tak se to nepovedlo. Jak konec je, nahrát poslední. Neřeš to, proč tě to běž rozsvítit. Tak. Já doufám. Nic to neřeš, to je jenom světlo, zaslo. Běž dál. Je to udělané tak, že prostě já můžu jít v klidu za ním. Tady to uložím, když tak můžu vyskočit nahoru. Tak, tohle vypadá nadějně. Tak, hlavně si mě nevšimni. Teď mě nemůžeš vidět, pač jsem zelený a jsem u zelený zdi. Dobrý. No, konečně nějaký lepší postup. Jo, to jsem na začátku tohodle kola. Tak, bachatáme na ty. Pa, tady nahoře doufám nikdo nebude. Je, on má jantar. Ten já chci. Lahvička jantaru je plná. Já mám plno jantaru. No prčit, zase špatný tlačítko. Já vždycky pletu ten kotoul a to použití. So this is where they're holding Querberus. I got to get him out alive. Takže. Oh, Querberus. Teď už tě můžu zabít. Doufám. Já můžu jít nahoru. Ani nemusím otvírat dveře. Teda teďkon, pak asi jo, ale... Tak, pane Querberus, jsem tady. Co pak tu máte hezkýho? Nic? No nic, to nevadí, jdem si pokecat. Máš tu životy, to je hezký. Nejdřív kradu, pak se bavím. Hello, my friend. Hello. It's Master Aaron who sent you? I'm afraid that the experiment is not quite satisfactory. Amber is definitely an unpredictable substance. I've come to free you, so keep it down, Grandpa. What's your name? Stephen? Felix? Oh, was it Manfred? I'm sorry, Manfred. But as I was saying this morning,
This alchemy equipment is totally unsuitable for distilling amber. I need to design a completely different system. Shh, not so loud. You already saw me this morning? Well, I suppose. You suppose? Did you see me or not? But Manfred, you know full well that my brain is unhinged. I can't remember what I did a few hours ago. I know a face like yours shouldn't be easily forgotten, but believe me, there isn't anything personal in it. I forget everyone without distinction, even the ugly ones. Oh, great. What could make Styx give a damn about somebody who's lost his fucking memory? Oh no, I haven't lost my memory. The distant past is still intact. I can't tell you what I ate this morning, but I can recite the mathematical formula of the curve and ideal wingspan of an Arcanash airship. You mean you built the airships? Of course. I invented everything here. I drew up the plans of the atrium. I designed this tower to the tiniest detail. This is my masterpiece. Oh, now I understand. Listen, don't move. I'll check that the coast is clear, and then we can go someplace safe. Or at least, safe-ish. Really? This was planned? Forgive me, but my brain is unhinged, believe it or not. Yes, of course. Those were the orders. Wait for me. Huh? Skvělý. A Querberus, kam ty jdeš? Hele, skrýš. Pašeráci. Ty zůstaň tady, nikam nechoď. Jo, ty buď tady, nikam nechoď. Já ti pak otevřu, já se pro tebe vrátím. To je v pohodě. Co je naším úkolem? Teď najít Querberovi věci. Dobře, tak ty mají pašeráci určitě a pak potáhneme do skrýše. Takže... tohle by bylo pro dnešní den ode mě všechno, já vám díky za zhlédnutí, čus, bus a čágo bágo příštích videí.